Čus lidi, dneska můžu natáčet jen 10 minut, to by nám mělo stačit. Zdraví vás Honzík Pařmen a dneska si ukážem, jak dát na YouTube video. Takže vezmete si to své video, to bych mohl dát sem. Vezmete si prostě to své video a já to dám tady třeba, já nevím, kde si to vy ukládáte, a vy si ho vezmete, dáte kopírovat, jo. Já to dělat nebudu, prostě, jo. A teďka si zapnete svůj internetový prohlížeč a zadáte YouTube. Tak, počkat, YouTube. Tohle si posunu. YouTube. A tam si dáte nahrát, samozřejmě se přihlásíte, dáte nahrát. A tady máte tu šipečku a kliknete na ní. A teďka se vám tam objeví tohle a já nevím, kde vy to máte uložený, tady třeba si můžete dát to. Je to mám třeba tady v tomhle videa, tak tady si vyberu tady z těchto, tady v tomhle to mám prostě a vy to tam pak prostě takhle vložíte, dáte, dívejte třeba, já vám to ukážu. Takže video ještě jednou, teda no, třeba to je tohle. No a teďka se vám to tady bude nahrávat a pak dáte publikovat. Pak dáte to publikovat a když chcete přidat další videa, tak dáte přidat další videa a nejlepší je si to dát do oblíbených záložek, tu stránku, abyste to tam měli co nejrychlejší. Vidíte a hned to tam budete mít, takže je to docela lehký tutoriál, příští tutoriál bude i s písničkou, takže si myslím, že to by bylo tak vše, tak se s váma loučím, tak u příštího tutoriálu. Nazdar.